sebou na přistání kýbl s vodou! Vylejt! V Overworldu si postavíte cokoliv, co vás napadne. To postavili oni? Jo, teda většinu. Hola. Tahle věc ti nerozumí ani slovo. Něco řešíme. Žilo se tu skvěle, než jsme jednou přesadlo narazili na Nether. Letos v dubnu. Samý zmar a kreativita žádná. Ty, co tam šmrdláš? Ups. Když bude bojích, celý tenhle překrásný svět navždycky zmizí. Vaya con Dios. To je, měj se, bratře. Ne, není. Sem se dívej. Věř mi. Jak ten svět zachránit? Klíčem je kreativita. Co teď? Sídla Elytra. Odlet. Funguje to? Absolutně. Jsem za tebou! Připravte se Něco pro tebe mám. na největší dobrodružství, Teď si drsnem. které kdy kdo postavil. Pardon, to jsem nechtěl. Tohle mi hlava nebere. Jdem do nich. Mám se rvát s kuřetem? Zombie žokej! Minecraft film už je na cestě. Ale ne, už zase. Božínku, není vám nic? Máte obří hlavu. Pouze v kinech od 3. dubna.